Pak nám to tady ťape, jak morka před náma. No. Tam nechoď, tady na ten most. Vodopády, jaký si uměli nadělaný. Hučil. Ono se to tak houpá, že jo? A to je ten mosteček, kde nám to tak krásně pištělo, protože ono se to houpá a chce se to utrhnout nebo co. A tady máme head shark. Head hammer shark. A jezdí furt dokola.